Dobrý den, vítám vás u dubnového losování poukazu v hodnotě 3000 korun pro naše zákazníky, kteří nám zaslali uživatelské recenze. A v tomto měsíci nám přišly tyhle recenze. A nyní z nich vylosujeme jednoho šťastného výherce. Výhercem se stává číslo 1327. A tuto recenzi nám zaslala paní Lokajíčková. Hodinky koupila manželovi, tak doufáme, že si teď udělá radost sama.